Takže ahoj Jakube, děkuji, že jsi dorazil k nám tady do našeho studia v Plzni a připravil jsem si tady vlastně o tobě takovou krátkou osnovu. Říkáš, že jsi vlastně moderátor z Prahy, podnikatel a moderuješ taky různé akce. A co bys nám řekl teda ty o sobě v první větě, kdo vůbec teda jsi? No já teda nejdřív tě zdravím taky, Davide, moc děkuji za pozvání, no a zdravím všechny fanoušky a sledující tohle podcastu, který teda hlavně zajímá podnikání a biznis. Ano, asi to říkám správně, správně. No, ano, já bych se asi uvedl jako moderátor, podnikatel, podnikající v zábavním průmyslu, producent a promotér. To jsou takový asi moje jako čtyři jako domény teď, co dělám nejvíc. No. Tak to je zajímavý. My jsme se totiž vlastně seznámili přes našeho kamaráda Petra, s kterým aktivně spolupracuju, a on vlastně začínal s tebou na očku. No, my jsme spolu moderovali pořád. Jako Petr Bouberle, zdravíme Petra. Zdravím, Petře. Úžasný člověk, který mi taky pomáhá ze spoustu věcí mají do teďka, a vlastně on se věnuje teda nemovitostem především, že jo, a různým jako investičním věcem, takže hrozně jako šikovný člověk, musíme ho vychválit. Jo, A vlastně s Petrem jsme dělali jeden pořad, jmenovalo se to Na frajera, 2 roky zpátky, tuším, to vysílala televize Očko, hudební televize. No a ten pořad byl vlastně o tom, že jsme z lůzra chtěli udělat alfa samce, že prostě přišel nějaký týpek, který byl totálně, já nevím, jak to říct, no vypadal, když to řeknu, byl by jako troska. No. A my jsme prostě řekli, hele, my s tebe uděláme frajera, budeš vypadat jak magnet na ženy a každá žena po tobě půjde. S někým se to povedlo, s někým trošku míň. Zdravíme kluka s kamením. Ne, to byla sranda, to Ondra je v pohodě. Jo, ten tam byl taky. Ondra je takovej náš maskot influencerského světa. A byl tam taky, tak Ondra má rád pozornost a je rád všude vidět. No, tak zdravíme Ondru. Zdravíme do písku Ondru Intermillera. A vlastně teda ty jsi dělal i v rádiu, a dneska už nevystupuješ nikde aktivně, nebo čemu se ty vlastně teď aktivně věnuješ? Spouštíš různý akce na internetu, v poslední době taky ve spolupráci s influencery. A jak to vlastně vedlo od toho očka nebo tvýho začátku vůbec k tomu, kde jsi teď? Ono toho jako je víc, no. Já jsem vždycky hrozně uctíval lidi, co dělají v televizi, jako myslím ty účinkující, ať už herce, zpěváky a nebo nějaký moderátory. Jelikož zpívat ani hrát neumím, tak jsem si vybral tu cestu moderování a chtěl jsem být prostě moderátor, chtěl jsem být jako Libor Bouček, jako Leoš Mareš a tak. Tak jsem začal dělat na rádiích, dělal jsem na 3 rádiích. To už je teda taky jako pravěk, kdy jsem odešel vlastně z posledního rádia, to bylo někdy v roce 2016. Potom jsem vlastně moderoval v televizi, na Očku, na hudební televizi Očko jsme dělali 3 pořady, které jsem vlastně produkoval i moderoval, ten poslední společně i s Petrem Bouberlem, Na frajera, jak jsme zmínili. Potom jsme vlastně dělali jeden pořad na internetové televizi Stream.cz. No a jinak já jsem se teda věnoval i zpravodajství, což teda jsem absolutně nikdy nečekal, že to někdy... Takže jsi byl i v médiích, promiň. Já jsem byl vlastně i v těch seriózních médiích, že minulý rok jsem působil vlastně aktivně na zpravodajské stanici CNN Prima News jako reportér, no, tam jsem dělal necelý rok, tuším. A ty zprávy mě nějak jako vtáhly tím, jak byla ta covidová doba, víš, jak začalo v březnu 2020, že jo, první vlna covidová, a teď najednou prostě v televizi furt frčily ty zprávy. Já už jsem to jako sledoval předtím, ale spíš mě vždycky jako zajímaly ty zprávy z toho světa než z tuzemska. No a najednou ten covid mě tak jako pohltil, říkám, ty, já jsem se o to začal zajímat hrozně jako do hloubky, jo, že prostě bavily mě ty zprávy. No tak jsem pak začal dělat na Primě, přišla nabídka, říkám CNN Prima News, mě se to hrozně líbí, jak to zní jako americký, no, víš, ta americká. Jo, oni to trochu modernizovali. Název, tak to modernizovali, no, tak tam jsem začal dělat a jako super, no, tyjo, bavilo mě to, ale teďkon právě spíš se věnuju tomu onlineu. Mám jako 2 firmy, jednu na zastupování influencerů, Best Influencers SRO, zdravíme. Okay, zdravíme. A pak teda máme ty tábory, no, takový jako jedny z nejprofláknutějších teďkon aktuálně táborů. To bylo vlastně po České republice, ne, to bylo i tady v Plzni, byli jste? Ne, v Plzni, myslíš, jakoby ty akce. No. Akce, co jsme dělali s influencery předtím, ještě než začal covid, tak jsme různě jezdili po České republice, byli jsme i jako v Plzni, v obchodním centru třeba v Plaze. Jaký tady máte ještě obchodňáky? Olympia taky. Olympia, tam tuším, že jsme byli taky, ale to už a je strašně dávno. Tady jako ta Plzeň zase není tak velká, jo, tady těch center tady není moc, tady jsou 2, jo. No, my jsme tady vystupovali ještě na nějakých pak jako městských slavnostech, městských akcích, ale jako Plzeň samozřejmě tak není tak velká, ale tak je to fajn město, mám to rád. Jo. Mám to radši než tábor. Máš rád pivo? Pivo nebo víno? Pivo. Piješ pivo? Pivo moc nepiju, ale tak jako když mi někdo nabídne, je to dobrý pivo, tak jako nepohrnu. No co si dá jako bíra za drinkrát? Hele, já si dávám většinou jako něco míchanýho, nějaký jako koktejly.
nějaký jako tvrdší alkoholický nápoje a mám rád samozřejmě vodku, že jo? A i whisky mám rád, ale okay. pivo úplně nepiju. Víno si taky dám, víno mi taky chutná. Jasný, mě to trvalo docela dlouho, než jsem na to přišel, jako pivo a takhle. Já už a takhle i v Plzni musíte, že jo? No, právě já jsem vždycky jako byl takovej v tom, že jsme třeba byli na té střední škole nebo na základce a vlastně všichni už tam pili to pivo, ne? A mě to vždycky jako vůbec nechutnalo, chodil jsem s nima jenom tak jako z té pozy, než jako prostě jsem se k tomu propil, pak už to bylo dobrý, ale pamatuju si to někdy v 8. třídě nebo 9. To, tak to bylo jako docela vtipný, jak tady ty plzeňáci jsou takový jako všichni na to pivo zaměřený. Mm. A my teda vlastně jakoby řešíme podnikání, biznis, trochu finance a investování, a ty třeba investuješ nějak? Můžu jako odbočit od tématu. Teď jsem vlastně začal trošku teda za podpory svého otce, který se vlastně akcím věnuje, teda můj táta není nějaký jako akcionář, on je lékař. Ale on odmala se jako věnoval burze, zajímalo ho to, jo. A takže doteďka jako investuje nějakých 20 let do různých jako akcí a spíš si s tím tak jako hraje, samozřejmě někdy mu to vydělá pěkný peníze, ale je to, jak říkám, spíš pro něj hobby. A on říkal, hele, prostě nebuď blbej, taky investuj prostě, jako v budoucnu se ti to vyplatí, prokáže se to, je to prostě potřeba a jako já mu dávám za pravdu, no, to investování je důležitý a jak říká Radovan Vávra, v 25, když začnete, tak už je pozdě. Takže, tak kolik je to vy, 24? 24, ještě jsem to stihnul. Zdravíme Radovana Vávru. Zdravíme Vávru. Takže jsme vlastně stejně starý a vlastně, jak dlouho teda ty už si od střední školy se rovnou pohyboval vlastně v těchto těch oblastech, nebo jsi vyzkoušel někdy v práci, v zaměstnání? Ty krásu. Dělal jsi nějakou brigádu mekáči někdy? Byl jsem jednou jsem byl, měsícem dělal v Atodě, to bylo v Táboře, protože já pocházím z českého kraje, z Tábora, a ještě když vlastně jsem se neosamostatnil, bylo mi nějakých 18 let, ještě když jsem studoval na střední a bydlel jsem s rodiči, tak jsem právě dělal v call centru, kam jsem jako dokázal, no tyjo, každý všední den, od 8 do 4, ale měsíc jsem tam vydržel a jinak jsem vždycky prostě dělal tyhle ty věci, moderování a zábavní průmysl. S influencery jsem začal dělat až někdy po tý jako 21, no. 21. No, to je tak 3 roky zpátky, ale do té doby jsem prostě vždycky prostě jako moderoval na rádiích, ať už televizi a další jako věci, ale myslím si, co jsem prostě ti říkal i před tím natáčením, na co chci vlastně říct v tomhle rozhovoru, budoucnost je v onlineu, to se asi shodneme. No, to jsem se chtěl právě zmínit, jak dneska vidíš tu mladou generaci, co je prostě na TikToku a co ten bude třeba metaverse, jestli to vůbec nějak sleduješ, vidíš třeba metaverse. Jakoby to, že dneska jako půjde ta virtuální realita, tyhle ty věci hodně, že ty lidi dneska už nebudou třeba, nebo v budoucnu nebudou chodit prostě k doktoru, budou mít na kameře, budou prostě místo jídla už si dneska objednávají, že všechno online a spousta třeba pracovních míst díky tomu zanikne a ty mladé generace prostě si budou vydělávat na tom internetu a ty starý prostě budou už jenom ty konzumenti, kteří budou sledovat ten obsah. Myslím si to taky. Ono teda tomu dost napomohla ta covidová doba, ta pandemie, protože když byla vlastně ta první vlna, tak to si myslím, že dodržovali úplně všichni striktně, že najednou objevil se nový virus, nikdo nevěděli, co to bude, že jo. Teď ještě ty filmy nákaza, tohle lidi se báli, tady všichni umřou. Tak všichni najednou byli teda zavřený doma, jídlo si objednávali, že jo, přes Bolt Food a různý dáme jídlo a další donáškové služby. A samozřejmě hrozně v popředí najednou vylidly i ty streamovací platformy jako Netflix, Voyo, HBO Go, Amazon Prime, Disney Plus a tak dále, kde prostě máš všechny ty seriály a tak. Ale právě jak říkám, napomohla tomu hlavně ta covidová doba, kdy prostě všichni museli být zavřený doma, najednou se nic jako nemohlo v té první vlně těch prvních 14 dní nebo ty první 3 týdny prostě úplně, že jo. Všichni byli jako doma a nikam nikde venku ani noha. No potom už samozřejmě, když byly ty další vlny a lidi se musí z něčeho živit a musí nějak jako pracovat, tak pak už to nedodržovalo tolik lidí a trošku to zase opadlo, ale ten online určitě jako vystřelil a půjde to jenom výš a výš a myslím si, že i ty klasický jako média konzervativní, co dneska jako jsou jako do těch 15 let si myslím nejdýl jako zaniknou, jo? Že prostě ten klasický způsob vysílání, co třeba má Nova, Prima, Česká televize, Barrandov, Očko nebo další ty konzervativní největší televizní kanály v Česku, myslím si, že to prostě do těch 15 let zanikne, protože lidi, nebo takhle, doba, kdy ti televize a tvůj oblíbený program určovala den, už je prostě několik let pryč. To už je jako takový klišé, jo, to už je 15-10 let já pryč. Já si pamatuju, jak třeba moje babi říkala, nebo prostě měla ty seriály, ne, měla ten den podle toho úplně jako nastavený, že přesto nejel vlak, jo. Jo, přišlo se třeba v 6 hodin a musela se zapnout televize a nešlo to jinak, jo. No, dneska prostě každý kouká, kdy chce, na co chce, nebo jestli vůbec chce, že jo. Ona taky pravda, že spousta mladých lidí ani televizi jako nemá a právě fakt jako má jenom počítač, když se
něčím zabavit, tak si pustí, že jo, YouTube má na počítači. Hmm. Ale pak když člověk má televizi, že jo, dneska už jsou jenom chytrý televize na prodej, takže člověk tam prostě zapne Vojo, pustí si to, co chce, nebo já nevím, YouTube. Netflix, YouTube, no, že jo, jasný, no. Nebo tam prostě přes internet si zapne cokoliv, že jo, MOL TV. Je to prostě, víš co, Ví flexibilní, že tam ta svoboda toho výběru a ty lidi dneska mají tolik možností, že prostě ten obsah, jak se vlastně vytváří dneska, že ty lidi jako v budoucnu podle mě to, co hledají, to, co zajímají, tak to jim samo bude vyskakovat skrz ty reklamy, jak to, ty algoritmy. Já nevím, jestli jako sleduješ třeba nějak reklamu, děláš nějaký jako kampaně, nebo ty, co vlastně s těma influencerama jakoby řešíš, nebo hele, jak, těma... jak ty jako zastupuješ, jo. Pomáháš jim jako se zviditelnit, nebo scháníš jim práci, nebo co, kdyby tady třeba nás někdo sledoval, jo, co má nějaký jako třeba dosah na sítích a potřeboval by s něčím pomoct, tak čím by jako odslovil tebe, nebo co by mohlo být od tebe jako ta pomoc? V rámci jakoby toho starání se o ty influencery funguji jako teda manažer a producent i promotér. Děláme vlastně teda ty akce, pokud no, to covid dovolí, tak jezdíme různě po celé republice po obchodních centrech, kde vlastně těm obchodákům nabízíme nějaký balíček, tady třeba 6 influencerů, že tam prostě uděláme nějaký hudební vystoupení, nějaký další zábavní vystoupení, pak to hlavně zpromujeme tak, aby tam přišli ty lidi, protože o to tomu obchodáku jde, že jo, aby byl vidět, aby tam byla ta návštěvnost, že jo, přijde 2000 lidí, tak obchodák je spokojený, udělá se autogramiáda, děti jsou spokojený, že mají fotku nebo video se svým oblíbeným influencerem a jsou rádi, jo. Takže to jsou ty akce, potom hlavně děláme teda spolupráce na různý jako sociální sítě, ať už jako třeba na ten TikTok, na YouTube, na Instagram, kde prostě třeba propagujeme nějaký konkrétní produkty těch daných firm, co nás jako osloví, co s náma chtějí spolupracovat. Jo, těch taky prostě za poslední jako rok bylo právě jako díky tomu jako, covidu daleko víc, protože... Jako tebe může oslovit třeba teda firma konkrétní, že by chtěla pomoct s reklamou na sítích, s prodejem nějakých produktů, služby, cokoliv a ty jim pomůžeš vlastně skrz ty lidi jim získat víc jakoby zákazníků. Ano, více potenciálních klientů a ten větší dosah, aby se o nich dozvědělo prostě právě těch jako víc potenciálních klientů, aby do budoucna, že jo, samozřejmě víc vydělávali, že jo, o to jako jde všem firmám. Takže máš jako dvě strany, promiň, takže vlastně buď to na tebe se můžou napojit ty lidi, kteří tvoří ten obsah a potom ty lidi, kteří chtějí jako být vidět, jo, takže vlastně zprostředkováváš z obou stran, že kdyby přišel tebou člověk, že schání práci jako influencer, tak mu ty budeš dohazovat a z druhé strany, když přijde firma, že chce udělat reklamu, tak taky. Jo, jsou to vlastně jako takový tři věci, abych to jako úplně zjednodušil, co s těma influencerama děláme, takže ty akce, spolupráce na sociálních sítích a PR. Jasně. PR znamená to, jak jsi zmínil hned v úvodu, když chtějí třeba být jako víc vidět, chtějí se víc viditelnit, pomůžu jim dostat se jako do filmu, že jo, jak jsem zmínil, dělám jakoby tu producentskou práci. Nedávno jsme třeba tady v Plzni natáčeli pár jako natáčecích dnů do vlastně pokračování úspěšný trilogie Bastardi, čtvrtý díl Bastardů 4 a tam vlastně jsem taky dohodil nějaký influencery, kteří tam pak jako hráli, takže třeba díky tomu se zviditelní, pomůžu jim třeba udělat nějaký televizní pořad, který můžu zprodukovat, jakožto prostě člověk, co prostě je z toho prostředí, oni pak můžou udělat nějaký svůj prostě pořad na nějakou streamovací platformu, na YouTube nebo třeba i do té televize, i když si myslím, že tu televizi právě, nebo i ty televize dneska už díky tomu, jakou mají cílovku, tak spíš cílej vším možným na ty starší, to znamená, že oni tam dávají nějaký svý jako lidi, který byli prostě vyjet před 20 lety, který mají rádi hlavně ty lidi 40+. A ty mladí konzumenti ten obsah vyhledávají většinou na tom online, na YouTube, na různých jako internetových serverech a streamovacích platformách. Mně přijde třeba nebo jako ze zkušenosti, když člověk si chce zaplatit reklamu v televizi, tak většinou jako to stojí balík peněz a ta odezva je třeba někdy jako žádná, že vlastně ty lidi vlastně neví, proč dělají reklamu, na koho cílí a měli by se i třeba skrz tohle vůbec zamyslet, jako jaký lidi chtějí oslovit, jo? No ten poměr cena výkon, souhlasím s tebou, rádio i televize prostě dneska v tom porovnání, co máš jako za možnosti, kde si můžeš zaplatit a zařídit tu reklamu, tak se to prostě nevyplatí, jo. Že představa, teď tady plásnu, zaplatíš nějakému celoplošnímu rádiu reklamu, že chceš, aby ti přehrálo nějaký jako 20-sekundový spot jako na tvůj produkt a budeš to přehrávat, já nevím, nějaký jako denní rotaci 5x za den a takhle prostě každý ten den, jo, prostě od pondělí do pátka 5x za den, jo, 20-sekundový spot. Bude ti to stát, já nevím, za 300 tisíc nebo 200 tisíc, nebo možná i víc, že jo, na těch celoploškách. A to se ti prostě v poměru cena výkon vůbec jako nevyplatí. Rádia dneska furt má ještě dobrý zásah díky tomu, že prostě spousta lidí to poslouchá v autě, že jo. Ale v televizi prostě vůbec jako daleko více ti za tu cenu vyplatí to narvat do těch Google reklam. Nebo do to nějakých... třeba využíváme jako my, jo. Máme nějaký web, máme nějaký content a vlastně ať už je to placená reklama,
nebo vlastně organická, tak ty lidi je cíl přivést někam, kde se můžou třeba dozvědět něco zadarmo, no, vzdělat se, dostanou nějaké informace a pokud je to zajímá, to můžu vyplnit, zanechat kontakt, cokoliv, ale můžu si třeba stáhnout nějakou knihu, takže se snažím jakoby těm lidem třeba mým vlastně jakoby ukázat, jak pracuju. Ta online vizitka jako v mém světě je docela důležitá, určitě. Protože vlastně se mnou lidi třeba řeší jako ty věci takové jako na důvěře a vlastně ten člověk se mnou může už seznámit přes tu síť a když bych třeba neměl jakoby dobře vytvořený nějaký web nebo ten základ, tak vlastně ty lidi, když si zaplatí tu reklamu, tak třeba nemají kam přijít za tím člověkem jako oslovit, jo? Takže si myslím, že tam je dobrý propojit jak třeba tu reklamu třeba s tebou, tak s nějakým jako kvalitně vytvořeným webem nebo nějakou vizitkou, aby ty lidi prostě dneska byli vidět na tom. Jo? Určitě, jo? Určitě. Ty Google reklamy a pak ještě nějakého influencera. Když máš třeba influencera, který má, nevím, 200 000 sledujících a je jako mainstreamově zajímavý, že ho zná jako větší skupina lidí, tak furt podle mě to není tak jako dobrý, když dáš mu ještě víc co, o to, jak je on víc známý, tak mu dáš ještě jako víc peněz. Takže já si myslím, že daleko lepší je zaplatit si třeba nějakého influencera, který má 30 000 sledujících, ale cílí konkrétně na tu skupinu, kterou ty jako potřebuješ, jo? Protože jasný. Většinou přicházejí firmy, všichni znají Leoše Mareše. Leoš Mareš je univerzální influencer. Toho bude znát můj 10letý bratranec a zároveň moje 90letá prababička. To zná prostě celá Česká republika. Je to největší česká celebrita, jo. Ale tím on jaký má jako rozpil toho zacílení, tak nikdy nezacílí tak skvěle jako třeba člověk, který se věnuje přímo té dané konkrétní oblasti, má třeba 40 000 followerů, ale cílí konkrétně třeba nevím, je to influencer, který propaguje nábytek. Jasný. Přijde Asko nábytek, že chce zpropagovat nějaký svý produkty, tak daleko více jim podle mě vyplatí, když osloví tady toho influencera, který má 40 000 na Instagramu, 40 000 na TikToku, na YouTube. A cílí na tu konkrétní cílovku. Takže jako třeba ty jsi schopný, když přijde člověk, že otevírá fitness v Praze, tak ty jsi schopný najít influencera, který dělá fitness, je to fitness a jak sportuje a má dosah na ty lidi a dohodíš to vlastně takhle, že tam efektivní využití ty reklamy na cílovou skupinu. Určitě, no a tak jako s těma fitness influencerama se taky jako roztrh pytel, těch je dneska prostě taky extrémní množství, že jo, takový namátku mě napadá teď Kuba Angel, že jo, s kterým teda si nějak jako neznám, ale vím, že nějak funguje a má docela pěkný dosahy a teda na to, jak je i on je snad stejně starý nebo je mu 25, ta vypadá úplně obrovský monstrum prostě, jo, to neber nějak špatně, se na to koukáš, Kubo, ale prostě jako fakt obrovský a jo, tak víš co, určitě no, jo, jako jak jo, si takže řek, je to dobrý jako mít v tom portfoliu hodně lidí, jak dlouho třeba tobě trvalo, nebo kolik dneska teda zastupuješ těch lidí vůbec? Člověče, nějakých kolem 40, ale z toho jako mám nějakých 8 exkluzivně podepsaných, jo. To znamená, že těch jsem jako vyloženě manažer, ty všichni to jsou ti, co vlastně když něco chtějí udělat, tak mi vždycky zavolají, konzultují to se mnou, jestli je to dobrý nebo ne, já jim samozřejmě nemůžu všechno zakazovat, oni nejsou jako můj majetek, jo, ale když je to něco, co by nějakým způsobem mohlo PR-ově poškodit, dejme tomu moje jméno, aby se třeba spojovali s něčím, co třeba mě v minulosti nějak špinilo, tak prostě samozřejmě řeknu, hele, tohle ne, to je jako blbý. A v rámci té exkluzivity jsou pro mě jako hlavní. To znamená, že já je mám jako i v popředí takový jako v uvozovkách koně, že se je snažím narvat právě do co nejvíce těch projektů, jo. To znamená, dělali jsme fighty influencerů, dělali jsme tábor s TikTokery, takže všude se jako snažím prvé ligu, nebo jak to říct, no, upřednostňovat oproti těm ostatním. Rozumím. Jo? No, koho třeba největšího dneska zastupuješ, nebo ty jakoby, kdo je pro tebe dneska v tom týmu, který jako máš pod sebou, ten, za koho si třeba rád, nebo jaká spolupráce tě by jako udělala velkou radost? Nejvíc samozřejmě teď děláme s youtubery z TV Twix, kteří mají nějakých kolik 800-810 tisíc sledujících, potom je to tiktokerka Maru Rosecká, tiktokerka Crystal Shine, dělám teď hodně intenzivně s Honzi Michálkem, což jako je člověk, který vyrostl hrozně právě jako rychle, ale on mě přijde, že on jako, on i jak vypadá a jak se jako chová, on je jako kdyby se pro ty sociální sítě narodil, že prostě někdo to prostě v sobě má, někdo se hrozně snaží na těch sociálních sítích dlouho prorazit, být jako influencer. A pak přijde jako Honzi Michálek, který za rok prostě vystřelí, má najednou 500 tisíc sledujících na TikToku, 200 tisíc sledujících na Instagramu, protože on to má prostě v sobě to charisma, že on prostě nemusí nic dělat a najednou to prostě jakoby má. Takže s Honzim taky hodně dělám. Je to velice šikovný jako influencer a taky prostě dělali jsme s ním řadu projektů a vždycky to bylo v pohodě. S jeho přítelkyní Dominikou Aladžiou teď taky jsme vymýšleli nějaký projekty. Tyjo, nevím, ještě třeba Anička Kemmel, taky skvělá influencerka. Takže jakoby těm lidem pomáháš jako vytvářet nějaký obsah, jak by to mělo vypadat, aby to vypadalo jako v rámci tvý práce dobře, aby to i to vědělo reklamu, nebo ty lidi si tvoří prostě ten content sami
a mají to publikum a už jsou jako napojený na tebe. Hele, ten, do čeho ty všeho jako zasahuješ? Ten, jako? Ten content si většinou oni dělají sami, jo. Já zase nejsem úplně jako kreativec, že bych jim vymýšlel, o čem dělat videa takhle. Jasný. Někdy přijdu s nějakým návrhem, že třeba máme schůzku s Denim a říkám, hele, bude na schůzce i Maru, i Krystal, tak pojďme pak udějte nějaký pak jako video nebo takhle. Třeba hodím nějaký podnět, ale jako ty videa, tu tvorbu obsahu si samozřejmě dělají většinou jako oni sami, jo. Že si vždycky najdou něco, co prorazí, co je ta díra na trhu a to pak jako prorazí. Takže to jako se mnou občas konzultujou, ale většinou to jako je na nich. Jasný. Já s nima vyloženě řeším tu obchodní stránku, jako jsou spolupráce, jako jsou akce, jako je PR a tak dále. No, myslíš, že ten obsah jako vytváří jako podle sebe, nebo je to hodně inspirovaný třeba Amerikou? Hele, určitě, jako 90% jako těch lidí, co jsou vidět, tak se samozřejmě inspirovali tím zahraničním trhem, jo. Jako nevím, jestli tady vůbec je jako někdo, kdo přišel s něčím originálním natolik, co jako nikdo v zahraničí jako snad nedělá. A takhle ho to jako vystřelil. Možná Mike je pán, což teda podle mě je hrozně špatný influencer. A díky bohu už nefunguje ten člověk, už nefunguje. Nesnáším toho člověka, fakt jako nenávidím. A že ho ten přišel s tou šikanou těch vlastně státních úředníků a policistů. Jasně, to se tak nějak jako proslavil, ale tak tam byla jako spíš vidět ta morálka tady, jak je vůbec postavená ta stát a pohled jako tady na policii a na tyhle jako orgány, že jo. A to si právě myslím, že v zahraničí tady to nikdo nedělá, že to vlastně on přišel takhle jako, že našel úplně díru na trhu a začal to jako dělat, že víš co, tohle to kdybys dělal v Americe, tak tam tě prostě vezmou a jdeš do basy, že jo, nebo se s tebou vůbec jako nějak... Můžu tady mluvit prostě. Si jo. Nebo se s tebou nějak jako srát, jo? Jasný, chápeš? Můžeš, hele. No, a jako Mike je pán je fakt jako strašně špatný jako příklad nějakého influencera. To je jako, z toho se mi vyloženě jako dělá na zvracení, jako když to tak jako řeknu. OK, dobře, tak jo, díky za tvůj názor. A něco teda, já se taky napiju, chceš napít? Hele, klidně mi dolej, kámo. Až si budu. Yes, klidně mi dolej. Mě teda ještě k tomu Majkovi, on měl jednou YouTube kanál, ten mu smazali, pak mu smazali i ten druhej a teď má snad Twitch a tam ho taky nějak už jako blokli, že jako on ve finále, on má ban úplně všude, i na Facebooku ho blokli, i na Instagramu, že? Opravdě jako posledních pár let jsem jakoby ty sítě trochu odsouval, protože jsem se snažil věnovat podnikání, biznisu a fakt ani na tu televizi nekoukám, takže třeba jako do hloubky nevím jako kdo co, jak jako... Je na tom, ale jsem rád, že aspoň si nám tady předal nějaký informace a novinky. A co třeba jako tebe inspiruje v tom podnikání, nebo kde se třeba ty vidíš teda za pár let? No, to je dobrá otázka, taky na tím furt jako přemýšlím. Máš nějaký směr, nebo to tak jako plyne prostě, nebo když se teďka už ohlídneš, tak kus práce třeba za tebou, poznal si zajímavý lidi. Hele, jako mám nějaký, nebo měl jsem vždycky nějaký jako směr, nějaký cíl, podle kterého jsem jako šel, aby se to jako vyplnilo. Teďkon za ten poslední rok právě jsem měl extrémní jako prozření, protože spousta jako se toho událo novýho v mém životě, spousta jako těch projektů, který jako přišly a oslovilo to prostě celou Českou republiku, alá ten Lighthouse, alá Clash of the Stars, Tábor TikTokery a najednou jsem prostě jako zjistil, že ten online má obrovskou, ale obrovskou sílu a že prostě není potřeba se tady plácat nikdy v nějakých jako televizích, v rádích, co jsem sice celý život jako chtěl dělat a chtěl jsem jako být moderátor jako ten Libor Bouček nebo Leoš Mareš. Ale prostě dneska jako ten mainstream je na onlineu a podle mě to jako je budoucnost. No, ale... jako já si myslím, že já jako takhle, víš, nemám úplně jako nějaký cíl, kde budu za nějakých 10 let, samo mě to zajímá. Chci prostě dělat to, co dělám doteď, furt se v tom jako nějak posouvat, víc zvedat tu laťku víc a víc nahoru. No a ať se lidi baví, no. Takže jako, když bych se teda zeptal nějaký konkrétní cíle, třeba jako v životě, máš nějaký třeba jako finanční, nebo prostě já třeba s lidmi mimo řeším právě nějaký finanční cíle, většinou se jich ptám, jestli ví vůbec, co v životě chtějí, kde by to mělo být a kolik by to mělo třeba stát, tak jestli máš třeba nějaký finanční nebo osobní cíle. Jako no tak určitě, konkrétní. Tak osobní, tak chci furt jako podnikat v tom zábavním průmyslu, chtěl bych to pak samozřejmě i rozšířit na nějaký další zajímavější podnikatelský spektra, že jo? Protože zábavní průmysl je to sranda, baví tě to, víš co, je to spíš hobby než jako práce, ale vydělává to krásný peníze, ale samozřejmě zajímavější finance jsou v tom investování, jsou i v těch nemovitostech, v realitkách, že jo? Takže to jsou takový třeba biznisy do budoucna, kterým bych se chtěl věnovat. Ať už pak člověk má nějaký zajímavý finanční kapitál, že jo, s těma nemovitostma máš třeba finanční kapitál, že jo, těch 5 míčů, tak to už je třeba zajímavý finanční kapitál, abys to mohl pořádně jako rozjet. Už se s tím dá nějak hýbat, nějak to otáčet. Nakoupíš jako nějaký nemovitosti, hodíš to do nějakých jako akcí. Co třeba ohledně investování, tak já třeba úplně odsuzuju krypto, já tomu vůbec nevěřím. Krypto podle mě jako úplně to mimo mě. Většinou mě třeba občas jako chodí dotazy, koupil jsem tohle, co mám dělat, jo, nebo koupil jsem tohle, co si o tom myslíš, jo, ať je to krypto, akcie, cokoliv. A já říkám,
Já nevím, proč vlastně ten člověk třeba to chce jenom zkusit, ale když jako ten člověk nemá ten cíl, jo, že jo, ty lidi to jako zkouší, jo, vidí to, jo, někdo vydělal, někdo prodělal, spíš se jako dozví o těch lidech, co vydělali na tom kryptu, ale polovina z nich, co jako prodělala ty peníze, už to neřekne. Takže většinou těm lidem říkám, pokud jako chcete investovat, tak byste měli mít cíl, jo, chci mít za 10 let milion, tak no, by, jo, ale ty lidi většinou investují, chci to zkusit, nebo vezmu prostě peníze, dají to někam, bez strategie, bez plánu, a potom prostě přijde propad, cokoliv, ty lidi se leknou, odprodají přímo peníze, jo, prostě myslím si, že i v tomhle je dobrý jako to plánovat a nedělat jako věci jen tak, protože je to třeba trend, jako zrovna to krypto, jo, takže jako já nedoporučuju úplně těm lidem jako se mě ptá na nějaký konkrétní věci bez toho, aniž bychom si třeba řekli vůbec, jak na tom jsou, jo, jaký mají příjmy výdaje, protože třeba pro někoho je reálný odkládat 5-10 tisíc měsíčně někam, jo, ale pro někoho, kdo nemá rezervu, nemá nic, tak by jako neměl vůbec začínat s investováním. Jasně. Měl by se vůbec nějak zajistit příjmy, cokoliv, aby byl v pohodě. A potom, když jako stabilizuje základní věci, tak může přemýšlet o nějakém investování, jo, že tyhle ty věci třeba jsou jakoby v mojí práci, ale myslím si, že se to dá jako i do toho života mít prostě srovnaný veškerý základní priority a potom na tom se dá dál jako stavět. No, já jsem slyšel někdy takovou jako hezkou Brian myšlenku, co navazuje na to, co jsi teď řekl, že investovat by si vlastně měl, až budeš mít aspoň kapitál nějakých 300 tisíc, jo, nebo nějakých 500 tisíc. Já většinou lidem jako říkám, měli byste minimálně mít rezervu na to, abyste vydrželi prostě, jo, třeba 3 až 6 měsíců, jo, že prostě když člověk má výdaj 20 tisíc na měsíc s jídlem ze vším. Tak to jsou zlatý lidi. To jsou zlatý lidi, možná, zlatý, jo, lidi. Možná Praze asi trochu víc, jo. Tam trošku se záleží, s jakýma lidma spolupracuje, ale pokud asi jako ten člověk nemá rezervu, tak nemůže vůbec investovat, protože to nemá, jo, potom se mu rozbije auto, cokoliv, a musí odprodat investice kvůli tomu, aby opravil auto, jo, to nedává vůbec smysl, takže jako myslím si, že je dobrý prostě nedělat ty věci jenom kvůli emocím a kvůli tomu, že je to trend, ale mít tomu nějaký logický důvody. Něco na závěr, co bychom si teda řekli, co třeba ty teďka vidíš teda v tomhletom roce, že bys si chtěl jakoby uskutečnit? No, my jsme vlastně rozjeli takový projekt, který se jmenuje Clash of the Stars, který vymyslel a založil Tomáš Lesy, a vlastně jim dělali to vlastně kluci z Polska, já jim s tím pomáhám, protože jak říkám, mám tady prostě agenturu, která zastupuje několik desítek influencerů, mám o té scéně obrovský jako know-how, takže já tam vybírám ty bojovníky, jsem jako z části promotér, moderátor, má to extrémní jako dosahy, měli jsme vlastně první gala večer, kdy to bylo? Nebylo to 10 dní zpátky, 10 dní zpátky. 22. Jo, jo, 22. ledna, což je nějakých 10 dní zpátky. Sledovalo to 100 tisíc lidí jako živě, což je prostě daleko, což je třeba větší sledovanost než třeba. Na nás ten den třeba koukalo víc lidí než na nějakou novou cinemu ten den, nebo na ČT24, což je obrovská jako síla. Takže tohle se určitě chceme držet, chceme udělat těch gala večerů víc tenhle rok, aspoň ještě 2-3. Pokud to samozřejmě situace dovolí, tak i s diváky, nějaký hezký jako aréně. Co třeba jakoby v rámci konkurence, že jo, tady dneska jako v tomhletom, v tomhletom taky jakoby odvětví se tady pohybujou lidi a vy s těma lidma jako spolupracujete, já tady nemusím jako říkat tady značky nebo jako firmy. Já to klidně řeknu. Jo, tak vlastně ale tak jak to jakoby berou oni? Jo? Je tady, no hele, jak to berou, no, já si myslím, že jsou na to takový smíšený pocity, že někdo to bere v pohodě, někdo jako ne, já se znám vlastně s Karlosem Vémolou. A ten třeba na to měl hrozně pozitivní názor, že vlastně, když dva lidi, kteří to nikdy předtím nedělali, si to prostě jdou spolu sportovně rozjet, jdou si dát jako přes hubu v té kleci, tak je to jako v pořádku, víš co, nějaký dva známí lidi, co to předtím nedělali, ty síly tam jsou vyrovnaný, jo. Naopak prostě on odsuzoval to, že když jde prostě nějaký v úvozovkách, jak říká, diskozápasník s někým jako s profíkem, tak je to prostě nevyrovnaný souboj, podle toho to pak i vypadá. A novináři to ještě podporují, píšou o tom nějaký dezinformace, jak to byl hrozně vyrovnaný souboj. Takže třeba Carlos, jeden jako, dá se říct, nejvýraznější postava československého MMA, na to má takovýhle jako v pohodě názor. Pak samozřejmě tu byli další lidi, kteří o tom mluvili v médiích. Já jsem četl něco, Patrick Kincel, že o tom nějak se zmiňoval, což je skvělý zápasník, tak ten to spíš jako odsuzoval. Ale vlastně třeba Attila Vek, taky, že jo, no, největší asi slovenská ikona MMA, tak ta přímo spolupracuje na Fight Night Challenge, což by se dalo říct, že je taková jako naše konkurence, že oni si taky dělají zápasy teda jen boxerský, kde vlastně účinkují známí jako lidi, hlavně teda repeři, že jo, Friar Flex King, Rytmus a tak dále.
tak ten podle mě na to má taky pozitivní názor. Nevím, jestli se vyjadřoval nějak k naší organizaci, ale on vlastně dělá něco podobného, takže si myslím, že mu to asi nějak jako nevadí. No a pak to jsou tady ty profi organizace, které vyloženě zaštiťují ty profi zápasy, což je třeba RFA, že jo, včera měli tiskovku, jsem zrovna koukal, Oktagon. Tak nějaký ty lidi z Oktagonu na to měli jako nějaký keci, ale třeba jako ty hlavní tváře, jako Ondra Novotnej, to jsem i čet, že ten se k tomu vyjadřoval, že mu to je víceméně jedno, že to jako nějak neřeší. Že samozřejmě asi je trošku bude štvát to, že my jim bereme tu sledovanost. A je to jako logický, protože u nás zápasej známí lidi a lidi prostě, co dělají tu show, že jo? A lidi prostě láká show. V Česku prostě ta show táhne. Jasně. Nebo to táhne podle mě jako všude. Už nám tady zvoní budík. Jo, zvoní nám tady budík. Půl hodinka slávy za náma. Takže hele, uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. Jak říkám, teda Clash of the Stars, jeden z těch projektů. A teďkon chystáme jednu novou velkou reality show, kde vlastně na tom spolupracujeme s jednou streamovací platformou. Takže to jsou takový moje dva obrovský projekty tenhle rok, který prostě chci jako udělat, na kterých teda spolupracuju hlavně jako z toho organizačního hlediska, ale jako i z toho moderátorského hlediska. No a pak dál prostě dělat ty influencery, firmu, tábor s TikTokery, to taky prostě jako furt jede. No a no. Máte se na co těšit, přátelé. Super, tak děkujem Kubovi, že jsi za náma zastavil. Já no já děkuji, Davide, za pozvání. Že jsi dorazil a určitě informace ohledně tvojí práce i mojí práce najdete v komentářích, takže tam si můžete buď to přečíst něco o nás, popisku videa a budeme rádi, když nás budete sledovat i dále. Určitě, mějte se krásně, ahoj. Díky.